Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Sterak, tady já vás vítám u dalšího videa, které vám přináší server sofi.cz. Toto je hra Terraria, jak můžeme vidět z nadpisu, tohle nikoho nepřekvapí. V tomto videu se podíváme, jak vytvořit andělské křídla. Andělské křídla jsou vlastně takové další raketové boty, další stupeň, který mi umožní letat déle a taky mi zruší jakýkoliv zranění, které bych dostal případně, kdybych spadl, takže velmi užitečné a myslím, že to je celkem důležitá věc a nebudu bojovat s žádným bossem, dokud si tu věc nevytvořím. A v tomto videu se nyní podíváme, jak to vytvořit poměrně v kostce. Nyní se mi hra zastavila z nevysvětlitelného důvodu, ale jdeme dál. Zkusíme teďka podívat se, co teda potřebujeme. Potřebujeme přesně tyhle tři věci, akorát ne v tomto počtu. Bradley nám přesně upřesní, co přesně potřebujeme. Tak. Na výběr jsou ďábelské křídla anebo andělské křídla. Vzhledem k tomu, že ďábelské křídla potřebují jakousi Soul of Night, které nevím kde jak sehnat a já se zásadně nedělám na Wikipedii, protože tam by mi spoilnula celou hru a já bych prakticky už věděl, co budu dělat do konce hry během pár vteřin, to by mě nebavilo, takže si vytvoříme ty andělské křídla, na které potřebujeme 10 peříček, mám 20, potom potřebujeme 25 Soul of Light, mám 23 a Soul of Light 19, teda 30 a mám 19. Postupně si ukážeme, co, jak, kde získat, jak je to nejjednodušší a samozřejmě tohle nebude jenom ukázání, jak vytvořit ten předmět, bude to spíš takový průlet a pohled na hru, jak vypadá v pokročilejší fázi, jakmile zničíte Wall of Flesh. Takže já se podívám, kde z těchto truhel, já vím, v truhlách mám neuvěřitelný bordel, když se to nechce uklízet, protože bych se mohl dostat do místa, kdybych si řekl, no, kdybych ty bedny nevyklízel, tak bych přesně tu věc, kterou mám tady, jsem měl tady někdy schovanou, bych ji našel a už bych ji nemusel tady hledat. Bohužel, tohle by se mohlo stát, takže já nechci o něco náhodou přijít. Napijeme se lektvaru a ještě se podíváme na to, co mám. Mám kobaltovou zbroj, mám adamantovou helmu, mám adamantový meč, už to mám poměrně hezké. Potom jsem si spojil dvě boty a mám ty lítací, které dělají ty mraky. A kobaltový štít a potom je tady jakýsi kabát, který mi spavne hvězdy nade mnou, prostě zraní to hvězdama všechno kolem mě, jakmile dostanu jakýkoliv damage. A potom tady tenhle křížek na krku, který mi, kdykoliv dostanu jaký damage, tak vlastně blikáte na chviličku, jakože jste nezranitelný, ať nemůžete umřít během jedné vteřiny. A tady tenhle náhrdelník mi umožní prodloužit vlastně tenhle část. Takže jdeme sehnat první věc, jdeme sehnat prvních 11 věcí a to je Soul of Light. Soul of Light získáme z jakýchkoliv, moment, tady po mě někdo utočí. Z jakýchkoliv těch fialových nestfůr, které můžeme najít v podzemí. Podzemí se nám změnilo samozřejmě, různě všude jsou krystaly, hraje tam moc pěkná hudba. A přesně tam musíme získat 11 těchhle. Samozřejmě nebudem ukazovat celý průběh toho farmení, ukážeme jen tak dvě nebo tři. Vzhledem k tomu, že to padá dost málo, takovou každou desátou mobku, kterou zabijeme, tak to padne. Avšak chtěl bych ukázat něco z té hry, takže tady jsou různě krystaly, ty budeme potřebovat na to, aby jsme si vytvořili konkrétně tyhle lektvary, které nám obnoví 150 životů, což je dost, abych pravdu řekl. No a nyní, velký červ. Nyní se musíme dostat do nějaké rozumné hloubky, abychom, tak teď jsem se úplně zbytečně zranil, skvěle. Tak a to je přesně to, o čem mluvím, tady Soul of Light. Tak mám jednu, mám už jenom 10. Skvěle, tak kdyby to šlo takhle rychle, tak bych vůbec nebyl smutný. Jinak adamantová helma, kterou mám právě teďka, mi umožní nebo zvýší kapacitu many o 80, což je velmi užitečné, protože často používám tady tenhle laser. Au, tak. Další. Je to moc pěkný efekt, abych pravdu řekl, líbí se mi, jak to všechno tak svítí. Akorát opravdu moc často to nepadá. Tak, nafarmíme si trošku krystalů. Jak se sem dostal králíček? To je králíček z pekla, musím ho zabít. Au. Právě jsem vymyslel olympijský sport, střelba králíčkem, když zabijeme zorganizujeme nějaké kde se to budou ti králíčci? Hergo, to je neuvěřitelné. Nemám nejmenší tušení, kde se tady budou ti králíčci. Dobrá, tady potřebujeme další svítící jednotky. Podíváme se, jestli tady nahoru nejsou. Dále jsem v průběhu hry, ano výborně, tohle jsou pěkní hnusáci, oni se umí teleportovat. Ty bolí upřímně řečeno hodně, takže já to udělám takhle, já se tady záknu nahoru a zabiju ho. Nikoliv, teďka dokonce dva. Pecka. Ti netopíři dávají strašný damage, dávají 57, což je nechutné až trošku. No a nyní použijeme tady tuhle kuši, která zraňuje. Co to mám za šípy? Jo, to je Unholy. Mám potom Hellfire Arrows, které udělají vlastně takový výbuch a zraní více jednotek najednou, což je fajn, velmi fajn, když bojujete proti několika lidem najednou. Tak a toho netopíra musím. Oh, mám malo životu, nesmíme umřít, protože umírat se nehodí. Což je ale dost možné, protože tady je opravdu všechno tak strašně těžké, že vás chce zabít. A nejednou. Tak, můžeme vidět, že mi nepadla ani jednou teďka. Což není fajn. Tak, zabijeme netopíra, který by nás mohl bolet. Už, sakra, došly nám ty
Ne, zabij mě, prosím. Skvěle žiju, ale uvidíme, na jak dlouho. Tak, zabijeme tohle. No a nyní uděláme takový nenapadný střih, abych sem předešel tomu, že zemřu ve videu. A mezi tím, než nafarmím těch, konkrétně mi chybí ještě 10. Takže nafarmím 10 a budeme pokračovat a ukážeme si, jak získat ten zbytek. Nyní nám už chybí jenom jedna, takže teď už by to nemělo trvat extrémně dlouho, doufejme. Celé to farmení trvalo asi tak 8 až 10 minut. Nebylo to nic, oh bože, co je tohle. Nejhorší protivník, na kterou můžete narazit, jsou tihle pitomí lučišníci, protože ti mají tak neskutečný damage, až to není vůbec tipné. Takže dropli jsme poslední a tady už není důvod, proč jsme se tady měli v tomhle pekle zůstávat, a vzhůru domů. Vzhůru domů jsme opět doma. Takže máme 30 Soul of Light. Nyní potřebujeme zjistit, kde seženeme Pera a Soul of Light. Já tady vyhážu tyhle naprosté nesmyslnosti, které mi furt padají. Vylečíme se u naší sestřičky. Zdravím. No a nyní se vydáme tam, kde bychom mohli sehnat. Ještě moment. Ou, se nafarmil 2 goldy. Mimo jiné jsem teďka zjistil, že to je dost dobrý zdroj peněz, protože 2 goldy za takovou chvilku, to je poměrně slušné. Takže nakoupíme spoustu Hellfire Arrows, protože ty si mi budou hodit proti našemu nepříteli, kterého poznáme za malou chviličku. No a nyní odcestujeme do končin, kde jsme už byli před chviličkou. Nebyli. Mohli jsme být. Tak. Akorát nevidím vůbec nic. Ne. Ergot. Dobrá, tady. Nikdy si nenechávejte Magic Mirror někde tam, kde byste ho mohli použít. Protože to je opravdu otrava, jakmile to použijete a jste hodně daleko od domu. To je vážně nemilé. Zabil jsem právě ptačka. Jsem strašný člověk. Co se dá dělat, bohužel. Takže nyní najdeme, projdeme tuhle korupci. Tak, skvělé. Zabijeme koruptora. Bomba. No a nyní se dostaneme, teďka ještě velká mezera, kopec nahoru, tady už to znám úplně naspaměť. Kopec nahoru, teďka velký spád dolů, potom rovinka. Tak. Výborně, už jsme skoro dole. Tak, teďka dlouhá rovinka a pak se dostaneme k tomu mostu. K tomu obrovskému. To není most, to je vlastně taková obrovská plošinka, ano, to je ona. Je to přímo na rozmezí té svaté zóny, nebo svaté plochy, Bůh ví, jak to nazvat, a korupce. No a tady mám mimo jiné letající ostrov, nemám bohužel zlatý klíč, takže nemám, jak si otevřít tady tohle. No a teďka se dostáváme extrémně vysoko, protože potřebujeme jednu specifickou věc. Tak, tady už jsem si vybral takový balkónek, bohužel ze skla, neměl jsem u sebe nic jiného. No a nyní, teďka musíme farmit harpie a chiméry. Ne chiméry, vyverny, chiméra je poměrně něco jiného. Takže harpie je tady tohle, je velmi jednoduchá, je to ještě vážně, ještě předtím, než jste zabili Wall of Flesh. No a nyní musíme počkat na to, až se nám objeví vyverna, to je obrovská, takový obrovský létající had. Tak, zatím mi nepadlo až ani jedno peříčko, přičemž to je něco, co padá prakticky furt, to prostě jdete do obchodu, oni vám nutí peříčka, to je opravdu neuvěřitelné. Neskutečné, tohle nepotřebuju, tohle vyhodím a máme ještě dost místa. No a nyní teďka potřebujeme se dostat hodně nahoru, teďka už jsme ve vesmíru, jak můžeme vidět. A tady už nás to tolik nebolí, když dopadneme, což je rozhodně dobré. No, chiméry se, vyverny se spavnujou hodně vysoko. Čím víc jste, tím větší šance, takže já tady budu skakat. Nechci jít zase moc vysoko, protože mám tady svůj balkónek. No a teďka budeme chvilku skákat, obdivovat oblohu a hvězdy. A poté se vydáme zabít chiméru a potom už by to prakticky mělo být. Z jedné chiméry padá, to je vyverna, bože můj. Z jedné vyverny padá 7 až 4 možná tyhle ty esence, ty duše. No a poté už budeme mít křídilka a bude to už prakticky hotovo celé, doufejme. Tak, další harpie, skvělé. Další harpie, můj peříčko. Oh, ne. Nesmíme spadnout. Tak, no tak, chtěl by to jednu vyvěrnu. Takže ještě chviličku tady budeme skákat a potom bude následovat nenápadný střih, který bude značit to, že jsme nenašli vyvernu včas. Na vyvernu je skvělá věc, cokoliv, co vlastně projde jí, protože ona je vlastně takový obrovský had, takže čím, už jsem se lekl, čím více jí zraníte článku najednou, tím lépe pro vás. Takže užitečné jsou jakékoliv ty průrazné šípy, potom tenhle laser je velmi užitečný a
ty výbušné šípy jsou tež skvělé, protože zraní více bloků najednou. Co je to tady? Nic, mohlo tam něco být. Dobrá tady, takže nasleduje velmi nenápadný střih. A Vyverna je zde, takže tohle je ona, obrovská, velmi rychlá. Dlouho mi přišla prakticky neporazitelná, než jsem přišel na jakousi taktiku. A jakmile už mám tu taktiku, tak je ona poměrně jednoduchá. Takže tou taktikou je, že vy jste jakoby Toreador Vyvern. To je vlastně prakticky celé, co vy jste. Vy čekáte na vhodný moment a poté vyskočíte a uhnete její hlavě, která dává 80, což je poměrně neuvěřitelné. Tak, a zraňujete jí záda, protože tam je nejzranitelnější, tam mám myslím nějakých 200 nebo tak dokonce, 4000 a jinde to nějakých 8000 dokonce na hlavě. Takže, doufujeme, že se mi podaří zabít, protože to by bylo značně smutné, pokud by se mi to nepodařilo. Došla mi mana, takže já nyní budu střílet těma Hellfirema, které nejsou zas tak účinné, avšak bohužel, co se dá dělat. Tak, hlavně neumřít. Mortimer was slain. Co dělal Mortimer, že byl zabit? Někdo mi to prosím objasněte. Oh, sakra, dochází mi životy tak trošku. Ale doufám, že se mi podaří zabít, protože by bylo velmi smutné, kdyby se mi nepodařilo po takovém čekání. Čekal jsem asi tak 4 minuty. Neuvěřitelné. Jakmile natačím video, tak tady prostě ty Vyverny lítají, oni tady se mnou mluví, prostě mám největšího kamaráda, to je Vyverna. Ale ne, prostě teďka už to není. Teďka, jakmile zapnu nahrávání, tak prostě Vyverny neexistují, nikdo o Vyvernách neslyšel. Takže Vyverna byla zabita a na jejím místě. Ano, to je přesně ten Soul of Light, ke kterému se musím dostat nějak inteligentně. Prosím, nezabiju se, že ne. Uf, skvěle. Takže musíme se teďka dostat k tomu našemu lootu. Doufám, že tam ještě bude. Že nám ho někdo nešlohnul. Tak. Postavíme si to tady. Jsem nevěděl, že už má tak málo životu, jinak bych počkal. Oh, ergot. Nechte mě být, pejte mé harpie, už vás nepotřebuju. Tak, a nyní potřebuju další, ale já nemám extra. Ano, tohle se mi hodí. Zmiz. Tak, skvělé, a teďka musíme přijít na to, kde zhruba, tady, nade mnou, skvělé, takže se napijeme, ne, jak se to mohlo stát, jak jsme to mohli takhle strašně pokazit, evidentně jsem nějaký pomatený dneska, co se dá dělat, tak, skvělé, výborně, tak a teďka není už vlastně jenom, postavíme obrovský most. Tady se špatně skáče, protože to tak neodhaduju, vzhledem k tomu, že tady nízká gravitace, nižší, mnohem nižší. Nebo to nějakou věcí, kterou jsem snědl, vypil nebo nasadil na sebe. Proč jich je tady teďka najednou tolik, když ani jednu už nepotřebuju? Někdo mi to prosím vysvětlete. Tak, jak vysoko to ještě je? Tak, a máme jich 6, takže vzhůru domů. No a nyní už to stačí jenom vytvořit, takže najdeme si kovadlinku. Budeme možná potřebovat tu adamantovou. A jsou zde křídílka. Nasadíme si místo botiček. No a můžeme lítat, uvidíme jak moc. A nic moc. Čekal jsem víc. Abych pravdu řekl. To není zas tak moc, jak jsem čekal. Hergot, tady tyhle patálie kvůli křídílkům. Ale ne, pravděpodobně budou hodně užitečné. Řekl bych, že to je lepší. Nemůžeme si nechat zároveň s těma botičkama? To by bylo víc než úžasné. Tak a zkusíme ještě botičky použít. Ach bože, tak teď lítám neuvěřitelným způsobem. Takže on, dá se to kombinovat s botičkama. Teďka lítám jako blázen. To je neuvěřitelné, jak moc lítám. No a nyní, když to teda kombinujeme s botičkama a s křídilkama, tak to je zcela úžasné, já stick up už letím tak půl hodiny. Ano, už jsem dávno na korupci, takže... Pane jo, to jsem nečekal teda. Takže nyní máme křídilka a on mi se zrychluje, ty boty vlastně nás zrychlujou. Dokonce i za letu. To je nevěřitelné, takže teďka se dostaneme strašně rychle kamkoliv prakticky. Ano, beru zpět, křídelka jsou víc než úžasné. Takže dámy a pánové, toto je Terraria a návod, jak vyrobit křídelka. Tady jsem našel gold, wow, super. A pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte lajknout. Pokud máte zájem o další videa tohoto typu, rozhodně nezapomeňte odebírat, anebo se podívat na náš YouTube kanál, protože my budeme velmi rádi za každou návštěvu.